Tak šíleně špinavá praxe, den 2 končí, tak zhodnotíme. Dneska to bylo špinavý. Špinavý, ale dobrý. Potom už čistý, po té špíně. Jako náš sen se vyplnil. Viděli jsme ráno Peťu. Peťa tam byl. Peťa to zabil zase, že jsme mu nerozuměli jediný slovo. Co dál jsme dneska dělali? Čistě vysavače. Jo, vysavače ty jsme čistili 5 hodin, ještě s kyblíkama. Asi 40 kyblíků jsme dneska vyčistili. Nějakých 10 strojů a 3 mopy, které byly tak zastaraný, že to snad vyčistit ani nešlo a my jsme to dokázali. Jinak pracovali jsme s kyselinou, to byla docela sranda. Jo, a byl tam malinký Tomášek. Takovej malý fela, který vzal prostě štět z kyseliny a začal s tím čmárat Jardovi po zádech. A chodí asi do 6. třídy, neumí číst, ale je strašně aktivní. A nevydrží u ničeho, měl nám nakreslit transformera, nakreslit 3 čárky a pak vzal ten štětec. Docela vtipnej kluk. Vlastně nakreslil transformera a Jardovi na záda. Vlastně měl nakreslil na záda, no. Tak dneska to bylo dobrý, teda. Unavený ani nejsme. Co ty? Já vůbec. Tak dneska to byla pohodička. Zítra na 8. Oběd byly papriky, tak paráda, viď? Ne. Papriky z paprikáčka. Dostali jsme čaj zadarmo. Nádhera. Čaj zadarmo. Ještě nějaký postřeh k dnešku. Jo. Ten tlustý pán se fakt nepředře. Ten tlustý pán se fakt nepředře, byla to paní teda. A fakt se nepředřela. Tak a teď jdem na zasloužený oběd. Do naší milé Číny.